vítejte zpět v Černé Hoře. Toto je druhá epizoda našeho dobrodružství z této země. A tentokrát se zaměříme na město Kotor a místní pevnosti. Ale pokud jste ještě neviděli předchozí epizodu, klikněte na odkaz v popisku tohoto videa nebo v pravém horním rohu. Takže bez dalšího vrtování, vraťme se zpátky k Černé Hoře. Z naší poslední zastávky ve svatém Štefanu jsme se přesunuli podél pobřeží dále na sever. A i když jsme introverti a rádi se vyhýbáme lidem, většinou, Kuba trval na tom, abychom navštívili město Kotor. Ze začátku se mi moc nechtělo, protože mám raději přírodu než města. Ale potom, když řekl... Věř mi, když ti říkám, že zrovna tobě se tam bude líbit. Jak bych mohla odolat? A netrvalo to tak dlouho, než jsem si uvědomila, že má pravdu. Hradby, architektura, úzké dlážděné uličky a samozřejmě na každém rohu chlupaťoučké kočky. Tohle město se mi začíná líbit čím dál tím víc a víc. Adričku, kocháš se? Setlémí. A Adry se stal opět zdrojem teroru pro své okolí. Ale tentokrát ne pro Turky. Teror in the neighborhood. No a taky jídlo zde bylo velmi dobré. Takže můžu začít? Ale jo, řekni nám víc o historii tohoto města. Město Kotor, předtím známo jako Katáro, má velmi dlouhou historii, takže se jej pokusím jak nejlépe zkrátit. Toto město bylo ve skutečnosti vytvořeno římskými uprchlíky v době, kdy Slované začali migrovat na Balkán kolem 8. století našeho letopočtu. Vytvořili tak několik podobných opevněných měst nebo izolovaných ostrovních států, jako je Dubrovník, Krk, Ráb, Cres, Zadar, Split, Trogir a Kotor. Během několika let vystřídalo město různé majitele z Byzantské říše, Bulharské říše, Srbského království a Maďarského království. Do té doby, dokud se Kotor nestal na dlouhou dobu součástí Benátské republiky v letech 1420 až 1797. Symbol Benátek můžete vidět téměř všude. Podívej, Ježíš. Kotor byl jedna z mála měst, kterému se podařilo ubránit před expanzí Osmanské říše. Nicméně v roce 1805 bylo město Kotor přiděleno Francouzské říši po prvních napoleonských válkách. To však netrvalo dlouho a pod vedením Petra I. Petroviče Něgoše byli místní obyvatelé pomalu motivováni se zbouřit. V srpnu 1813 Rakousko vyhlásilo válku Francii a jelikož Rakousko bylo ve spojenectví s Brity, kteří v té době ovládali Jadranské moře, 14. září 1813 začalo britské královské námořnictvo blokovat město Kotor a to byla příležitost pro místní, aby se konečně zbouřili a přidali se tak ke Britům. Ale díky hradu San Giovanni, který měl plný výhled na Kotorský záliv, to nebylo tak jednoduché. V
Britové tedy vzali svá děla z lodí a přesunuli je do hor nad město Kotor. Jakmile začali Britové bombardovat hrad ze čtyř směrů, tak za 10 dní se francouzská posádka z 3. ledna 1814 vzdala. Město ale i tak skončilo v rukou Habsburků. Od té doby se v tomto městě toho moc nestalo. A během druhé světové války byl Kotor jedním ze tří měst na Balkáně, které spadaly pod nadvládu Itálie. Vlk první. Vždy a všude. Ok, tak teď jsme tu tři. Jsme tu vši. Vši. Jsme tu vši. Je tam někdo bydlí. Aha. Jednou z věcí, kterou jsem o Černé hoře nevěděl, bylo, že je plná pevností z doby před první světovou válkou během vlády Rakousko-Uherska. Zejména Boka Kotorská. Pamatujete na tu část obléhání Kotoru? No, Rakousko-Uhersko si z toho vzalo příklad a tak zaplnilo celý Kotorský záliv těmito mohutnými pevnostmi. Měli dokonce torpédové šachty. A od té doby se pouze jedna francouzská loď pokusila vypálit na jednu z pevností, což se samozřejmě setkalo s odezvou a to bylo jediné střetnutí za celou první světovou válku. Kotorského zálivu se nikdy žádné námořnictvo již nedotklo. Akorát to, že Adriček stojí, tak mi říká, že tam asi nebude vchod. Jinak by tam jí zahučil. On nás čeká. Tak pojď, pojď, průzkumníku. Si připadám jak nějaký hororový hře. Kam chceš ještě líst? Já myslím, že už stačí. Také jsme objevili, že Adri má nového koníčka. Sice víme, že má rád turistiku v horách, ale že bude mít rád prozkoumávání opuštěných pevností, to by mě nikdy nenapadlo. Naštěstí jsme tam byli sami. Já osobně bych nechtěla zažít, jak proti mě, ve tmě, běží dvě svítící oči uprostřed podzemní chodby. Pane Adri, jak se vám líbila pevnost? Jste velmi spoko? Prej je velmi spoko. Jdeme ještě dál, prej.
zimě, když nás zastihlo chladné počasí, jsme trávili většinu času zde, na poloostrově Luštice. Všude jinde buď pršelo, sněžilo, anebo byla zima. Tady bylo slunečno a teplo. Během zimy k nám bylo klima Černé hory velmi přívětivé a prozkoumali jsme téměř celé pobřeží. Ještě to bylo jedno překvapení, které jsme rozhodně nečekali, že uvidíme. A byla to obří jeskyně Sopot. Normálně je tato jeskyně přeplněná vodou. Ale během tohoto ročního období byla vyschlá a my jsme se mohli projít dovnitř. Ale opět nedošel čas opustit tuto zemi a jít dál. A i když se nám v Černé hoře moc líbilo, nemohli jsme zůstat déle a museli jsme jet dál, blíž k našemu domovu. A při příští návštěvě rozhodně musíme prozkoumat vnitrozemí této země a udělat si pořádný výlet do těchto krásných hor. No a bohužel, další video už bude poslední z tohoto dlouhého cestování. Ale to uvidíte až příště. Takže do té doby, hoj!